Zápisy dětí do mateřských škol na nový školní rok 2013-2014 se uskuteční ve všech našich 5 mateřských školách ve čtvrtek 4. dubna od 10 do 16 hodin. Ve stejný den bude zapisovat i mateřská škola se speciálními vzdělávacími potřebami ve Slovenské ulici. Zákonný zástupce přijde s dítětem do jedné z mateřských škol, přinese si sebou občanský průkaz a také rodný list dítěte. Přednostně budou předškolnímu vzdělávání přijímání děti v posledním roce před zahájením povinné školní docházky a také děti s trvalým pobytem v Tachově.